Zdravíme, mé jméno je Hobičkář a já vás vítám u dalšího videa, tentokrát pokračilší, máme další Pixelmon a dneska toho máme opravdu nabito, protože za prvé jsem dal vlastně, jak si můžete pamatovat z minulého dílu a před minulého, no spíš jenom z toho minulého, tak jsem prostě dával tak trošku takové hlasování na Strafpoolu, jakou Eevee, moment, já si ji nakliknu, tak, jakou Eevee si máme vyvinout a jsem z toho docela trošku zklamaný, protože jsem ozvalo velice málo lidí. Tím velice málo myslím 27, takže já si říkám, že jenom 27 lidí mi chce pomáhat v tady tom světě, v Pixelmonech, jako děláte si ze mě srandu? Tak jako jsem zklamaný a zároveň trochu naštvaný, že vlastně jenom 27 lidí vlastně zajímá tento úžasný svět, Pixelmon v podstatě. Jako docela, jako trošku mimo, jako OK. No, každopádně, jak si můžete všimnout, tak mám u sebe Moonstone, což znamená, že hlasování vyhrál Umbreon. Což mě trošku jakoby zaráží, když tam vlastně bylo dost vyrovnáno. Bylo 7 lidí pro Umbreona, pak po 5 bodech byly Vaporeon, Flareon a Leafeon a zbytek měl asi 2 body, nebo já nevím. Jo, asi to tak vychází, plus minus. A právě, že to vyhrál Umbreon, tak jsem trošku byl zaražený, protože já jsem chtěl jinýho. Ale dobře, chtěli jste Umbreona, máte ho mít, jdeme na to. Dělej. Vyvince! Počkat. O kurty blíjat, on to nejde, on má málo happiness asi. O fuck jej. To jsem trošku dosral. No, každopádně to nevadí, protože jsem přišel na novou, nebo novou, co to zase melu. Protože se máme i další věci, které musíme udělat. Takže když nám zatím Umbreon nejde, tak si uděláme Magikarpa. Mám tady Magikarpa, 19. level, což znamená, že v příštím levelu se vyvine a my si ho vyvineme dneska. Já když ho také vyhodím, tak je mrtvej, tudíž z něj udělá červený Garados. Uděláme ho tak, že vlastně ho živýho Magikarpa hodíme do lávy a on pak ho vyhodím, tak pak si ho vrátíme, vyhodíme ho na rovnou pláň a on musí schořet. Oh my god, to je Pikachu! To je Pikachu! Oh my god, Pikachu, pojď sem! Pikachu, volím si tebe. Já chci 11 Pikachu, oh my god. Pojď sem, pojď. Já tě nechci zabít. Tady tím Magikarpem, takže si tě chci chytit. Pojď, chce mi Pikachu. Pikachu is best forever. Ne, Raichu is lepší, ale ta angličtina very low, ale OK. Tady máme, jo, na tom bychom si mohli ho vyexpit. Tady máme, A3 je 38. level, Tak pojď Charizarde, tu dáš jako nic, jako nikdy. Dáme Flame Burst? Ne, dobře, tak dáme Fire Fang? Taky ne? OK, tak asi jen Dragon Ragem. A Magikarp 2000 expů, Charizard 1013, hurá! Takže Magikarp 20, Charizard 41, slash nechceme a Magikarp se nám vyvíjí a bude z něj červený Garados, muchacha! Chtěli jste červeného, tak ho máte být, hahaha. Tak. Honem, načti se. Ano, už se zvětšuje, už to úplně cítím. Ne, to asi nebude tím, ale OK. A máme červeného Garadose, jak jsem slíbil. Já ho teďka vyhodím a máme ho tady. Červený Garados, jak jste chtěli. V podstatě jste mi už o něj psali několikrát v komentářích, takže tak.
Červený Gyarados, jak mě se líbí Gyarados, je takový velký, takový hot velký. Okej, nebudeme tady rozebírat dvojsmysly. Tak, tady jsem si vlastně trošku osvětlil, nebo tak nějak trošku zlepšil tu, aby to krásně vypadalo, že jo? A kdybyste se ptali, co je toto, tak to je vlastně ta věc, kterou nám to dělalo na místo, jo, to je tuto, co nám to dělalo na místo tý palice, tady tý hammer ironový, tak nám to udělalo tuto, tak, jenom abyste věděli plus minus, že jo. Tak, máme noc, já jdu ještě vyzkoušet, jestli to nejde v noci, ta Eevee, protože to by bylo divný trošku, že jo. Ne. Nejde to, musí mít prostě nějaký level, okej, nevadí, každopádně. Pořád říkám každopádně, já jsem na tohle strašně ulítlej, nevím proč. Můžete si všimnout, že mám v inventáři, že tady mám taky, já to jsem nechtěl, že tady mám taky to tohoto Pokémona, což je Veilmer. A vydržte moment, tak já jsem mám za krásný střih, možná se to poznali, že byly trošku nějaký dropy. To bylo tím, že já jsem si až teďka všiml, že vlastně nemám místo na disku. WTF? Okej, jdem si teda tu Eevee nějak vyvinout. Tady máme nějakýho bosse Dwebla. Pojď sem. Tak. 46, lol, to se bude krásně vyjímat. Okej, jdeme na to. Dragon Rage. Okej. What the fuck? Okej, dáme Velmera, proto jsem si chytil mimochodem teďka nedávno právě, asi v tom minulém díle, nevím, nejsem si jistý, jestli vám to jsem to vůbec ukazoval. Každopádně, když se tu ten Pokémon vyvine, tak je to taková ta obří verliba, jestli si pamatujete z předminulý série. Taková ta obří verliba, takže to jsem si prostě tohodle musel prostě koupit. Tak, Waterpool jste mi mu měl, ano, všechno mu to sebralo, nádhera. Tak, Eevee 15, orb jsme dostali, yes, orb se nám bude krásně, bude úplně úžasný, když budeme mít ten orb, protože potom třeba nějakýho toho legendary Pokémona bychom mohli jakoby vyslat ven, nebo jakoby prostě probudit a chytit si ho potom nějakýho buď na který to funguje, Zapdos, Articuno a Moltres, ano, tu ty tři, vodní, elektrický a vodní, ano. Tak, já si myslím, že jsem řekl všechno, dobrý. Tak, teď jdeme dál teda, co jsem chtěl ještě udělat, tak je to, že vlastně chci už využít tady ten Enchant Table, což znamená, že já budu potřebovat diamanty, které jich mám mimochodem hodně, což je hodně pěkný, a nějaký ty sticky. Protože budu potřebovat určitě speciální krumpáč, to je samozřejmost, a potom bych chtěl si udělat diamondovou paličku speciální, abych mohl konečně vlastně mlátit, vlastně aby vydržela prostě na ty pokebaly, ne jako ty železný. Tak, jdeme na to, dáme si paličku. Efficiency Unbreaking, nic jiného jsem nechtěl. A vypadá to, že nemáme už další levely. Oh fuck, tak to zamrzí, tohle fakt zamrzí. Tamhle máme nějakého, pojď sem, majme. Ne, co to je? On zmizel, tak to je v haj. Tady máme dalšího, počkej, co to je? Ty máš 28, to je málo, já potřebuji nějaký obrovský levely. Nějaký magic levels, ne magic, big levels, big magic levels, ano, teď jsem to trošku zamotal, okej, jdeme dál, jdeme na to teda, teď máme ráno a tady máme už vidět krásně ty vodní pokémony, já si teda můžu spavnout toho Magikarpa a projet se, nebo Magikarpa, co to melu, Gyaradose a projet se na něm konečně, že jo. Tak. Takže pojedeme tudy.
Tak, krásně jedeme na Garadosovi, on teda nejde moc vidět pode mnou, že jo? To snad ale nevadí úplně. Trošku drop, okej. Dobrý. Já se teda můžu podívat na mapu. Já jsem si takhle, jakoby, když jsem minule cestoval, tak jsem jel takhle dolů krásně, takže tady máme vidět úplně všechno. A přemýšlím, že půjdu někdy semka, takhle na toto místo, a že si prostě udělám obrovskou mapu. No. Uvidíme, času máme na to dost. Tady nám plave sídra, je to sídra. Já se ní ale nemůžu trefit, protože já ji nevidím. Už najednou, tak to je špatný. To budeme muset najít jinýho Pokémona, na kterýho budeme moct vidět. Jak jsme byli nahoře. Hopla. Trošku zase. A dobrý už zase. Jo. Jakmile vlastně jedeme na tady tom Garadosovi, tak se nemusíme vlastně bát o to, jestli máme nebo nemáme prostě kyslík, což je skvělý. Tady máme nějaký maintainy, kolikatky to jsou, 28. No, ale jo, dáme to na něj. A dáme si na něj Charizarda. Dragon Rage. 1 a 2. Super. Takhle si můžeme krásně bite místo Growl určitě. What the shit? What the fuck? What the? O kurník! Co to bylo? Střih! Já se omlouvám za střih, ale co to by sakra bylo? Já myslel, že jsem byl na Garadosovi. Asi ne? Asi ne? Asi si to nějak buglo? Já nevím. Okej, nevadí. Sice jsme přišli nějak o nějaký ty levely, ale za to máme nějaký fosílie, protože já jsem teďka plaval v té vodě a nacházel jsem další a další. Tady nevím, co s tím. Nevím, co mi to dělá v inventáři, to jsem měl asi, nevím. Nezajímá mě to teďka. Každopádně máme Eevee 18 a tady jsem našel nějakého Crown Downta, takže si ho jdeme sejmout tady. To jsem dal blbě, okej. To jsem neměl dávat Charizarda, ale když už jsem v tom, tak já jsem čekal, že umřeš, dáme Torteru, která ho dodělá Lechseed. Ne? Dobře. Megatrain. Okej. Woodhammer. Já si myslím. Tak. 19, 20. Dobře. Ty se mi páčí. Tady někdo umíral? Ne? Tak asi nic. Se mi to asi zdálo. Azumarill. 30. Okej. To bereme. Pojď. A Woodhammer. Na jednu ránu. Kute. Kovet, co to je? Mr. Growl? No. Počkej, mě se tam nedal ten útok. Počkej, cože? Mě se tam fakt nedal ten útok. Shit, já tam nemám ten bite. Nevím, proč se mi tam nedal. Okej, nevadí. Já to nějak přežiju. A... přemýšlím, jestli už nemůže jít vyvinout. Byl bych moc rád. Počkat, Corphish. Tamhle je Butterfree, ta by mohlo mít. Jo, tam má dobrý level. Dáme na ní Sheldra. A ní sejme. Čím. Tady tím. Ano. Haha, super aktiv. Ten má tak málo. Až je to skoro troll. Dobrý. 22 a teďka já se ještě podívám, kolik má teda stec. Happiness má málo. Tak nevím, nejde to. Škoda. Chtělo by to ještě o pár levlíčků. Hele, Azumarill. Tak. Torterra. Woodhammer.
Oh, ale hodně, hodně ubrala. Super. 23 a 37. Ano, oba mají level up. Což je bezva. Jsou nějaký houbičky. Ahoj, BG Otto. Velmere. Reload. OK, hodně ubral, ještě jednou reload, úžasné. Fuj, s tím pryč. Najdeme ještě nějakého dobrýho, silného Pokémona, kterého bysme... Bulbasaur! Oh my god, Bulbasaur! Oh my goodness, tak to bych chci chytit, kámo. Tackle. Ne! Fuck it! Fuck it, fuck it, fuck it, fuck it. Já ho zabil do prčic. A ty jsi si ho chtěl chytit a udělat znat Venusaura. Venusaura, i když já už ho dávno mám, ale to je jedno. Jsem chtěl mít od začátku, to je jedno, to je jedno, to je jedno, to je jedno. Weeping Belle, ty nikam nezdrhej. S tebou si zadápasím. Přes Veilmera. Reload. Malej. Zkusíme Waterpulse. To je taky málo, sakra. Rest? Co je to? Aha, dobře, rest? Jak sleeping? Já chci, abys útočil ty hňupe. No, už konečně, a sejmi ho už konečně. Děláš si ze mě srandu? No, si myslím. 24. Bude mít ještě pořád málo asi. Nějaký coca beans. Tak, tady je moje Merily, tady nic. O, Raichu. Raiče. Ten bude mít hodně levelů. O, 39. Tak pojď. Koho na ní dáme, tyjo? Všichni už mají dost málo. Pojď. Ajajaj. Tak to nebylo moc dobrý. Reload. OK, nic moc, reload. Ajajaj, to, ne, tebe jsem nechtěl. Magic, Garados, sakra, proč pořád říkám Magic Garb, když je to Garados? Pite! Fuck it. Tortera. Woodhammer. Oh, dostalo ho! A dostalo z toho Glowstone, yeah. Tak, Eevee má 25. Takedown. To je 90. Super. Kolik má stats? Má pořád málo happiness. A já bych potřeboval teďka všechny expnout, takže... healnout, takže poke heal. Tak. A tady máme dalšího Weeping Bella. Tak. Já jmenuji Charizarda. Ohnivej se velice hodně hodí na listového, travního teda, ne listového. Počka, co to je? Vines, tak to se mi líbí, to třeba využiju v budoucnu, tak šup. Co to tam lítá, to je Butterfree, dneska budeme hodně expit, jak tak jen to koukám. Pojď sem. Ne, fuck it. Pojď sem. Ne. Aha, tak Butterfree zdá se útočí. Ty, fuck. Sakra, pojď sem. Máš vysoký level, tak nezdrhej. Jo, trefa. Dobrý je to. Tak, Charizard, pojď. Ty ho dáš, Dragon Rage. O, nic moc. Zkusíme Flame Burst. Oh, super active. Flame Burst? Čup, sundej ho. Jáš si prdel? No, už konečně. 27? Kolik máme happiness? No. Málo, ale... Nejde to, Já jsem si to myslel. Budeme potřebovat víc happiness. Takže já bych to udělal asi následovně. Já to střihnu a jakmile bude mít dostatek levelů,
na vyvinutí, tak se zase vrátím. Takže za chvílku jsem zpět. Takže jo, jsem zpět a Eevee už se mi konečně chce vyvinout. Je to 42 a tamhle jsem viděl, že něco svítí, což na mě prostě hnedka upozorní. A já si myslím, že vím, co to je. Když takhle vám tady svítí takovej to obří strom, tak je to jistě Pokéball. Schválně. Oh my god! Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god! Oh my god, my máme Master Ball! No to, ne. Normálně by se vám z toho padl klidně i něco jinýho než Master Ball, ale... Oh my fucking god. Jednoduše. Děláte si ze mě prdel. My máme Master Ball? Když ho také vyhodím, se můžete podívat, jak krásně vypadá. My máme Master Ball. Tak si můžeme potom chytit nějakou legendárku pořádnou. Ah, každopádně, ale my jdeme vyvinout toho Eevee. Co to je, sakra? Ty se nechceš vyvíjet? Jak to, že nejde Moonstonem? Sakra, co to je? To bych se na to podíval. No. Já si myslím, že to asi zase střihnu. Protože já potřebuju vědět, jak to, že se nechce vyvíjet. A proto to teďka střihnu a podívám se na... jednu takovou vlastně na jednu důležitou právě tuhletu věc, protože tohle by mě opravdu zajímalo, proč se nechce vyvinout. Já si teďka dám vlastně Krokenau, oh my god, Krokenau a Zubeti, oh my god, pojď sem. Tak, ukáž double edge, oh fuck, on ho zabil, fuck you, oh my god. OK, já teďka střihnu a vrátím se, až to budu vědět. Jaj, kolik střihnutí ještě dneska bude? Takže jsem zpátky, už i u sebe doma. V podstatě mi docela i trošku spadlo, vlastně zase hra mi trošku spadla, ale už přesně vím, co dělat. V podstatě jsem vlastně nepotřeboval žádnej tady ten stone. V podstatě stačilo, aby byla noc. To jsem ale idiot, že jo? Je krásná noc a my si jdeme tedy vyvinout našeho Eeveeho, jo? Mám tady sebou jeden jediný rare candy. Tak a Eevee se nám vyvíjí a bude z něj embryon, teda doufám, jestli jsem to nezblbnul zase. Ježišmarja, doufám, že bude z něj embryon. Chvilka napětí. On z něj... Jo, je z něj embryon! Dobrý. Nezblbnul jsem to, jsem dobrý. Máme z něj embryona. Hurá, embryon. 343, bohužel. Ale, okej. Okay. Uf. Chtěli jste embryona, máte ho mít. Máte tady embryona a už dost to. Dostal embryonovi, tyjo. Tenhle embryon mi dal zabrat hodně. Ale fakt hodně. Podíváme se ještě, co tady máme za Pokémony další. Máme tady nějakýho Totodaila, Pupitara, Dwebla, dalšího Magikarpa. Že bych si já vůl chtěl udělat i modrýho? No, nevadí. Grimera si chci vyvinout, Scytera taky, i když ten nevím, jak se vyvíjí. Janmu. Poliverla si určitě chci vyvinout. Stejně tak Polivega, nevím proč tady mám sakra zase. A Electabuzz, jasně, Electabuzz. Já se teďka vemu místo Umbreona, tady mám toho Pikachu. A vy jste mi říkali, že když si vemu tady ten Electrizer a já si vemu ještě tady tu jednu rare candy. A vemu si vlastně ten Electrizer, dám si ho na Electabuzz a dám mu jeden level,
Tak se z něj stane, jak se to řekne, Electivire, ano. Takže já si ho vemu, dám mu jeden level a nic. Jak to? Má dost tec? Nemá. Aha, tak ono to možná je i těma happinessama. Tak nevadí, tak Electabuzz asi vyvineme někdy příště. Někdy příště, vystrč prdel a vník líště, všichni to známe, že ano. Tak a teďka přemýšlím o tom Veilmerovi, jestli by nešel vyvinout. Kolik má stec? Málo má stec. Zase málo happiness, jak to sakra dělají ty Pokémoni, že jim také vždycky dojdou happiness. Každopádně ale máme to zase expu. Dělej, odklikni se, no super. A my si tedy půjdeme udělat ten krumpáč, který jsem chtěl. Tak, nějaký ultra mega. Tak nebude ultra mega, chtěl jsem aspoň Silk Touch nebo Fortune, ale dobře, není tam, budeme se s tím muset smířit. Tak, já se podívám, jestli mám nějakou knížku ještě, že by jsem si voenchantil knížku. Asi ne. Asi ne, to vypadá bledě to vypadá. S tou knížkou. Ne. Každopádně si pamatuju, že jsem našel nějaký dva nový, tady to Period a Thofir, takové nové dva, nevím co. Nevím, co se z nich dá dělat, asi nic. A co jsem to chtěl vlastně? Hej, co jsem to chtěl? No jo, vlastně, už vím. Knížku, takže na to potřebuju. Já ani nemám vlastně žádnou kůži, co? Jaj, já jsem na tom hodně mizerně. Tak si asi už neudělám knížku. Nevadí. Tak, tady máme teda nástroje, takže já si tam všechno hodím. A jo, i tuto tam hodím rovnou, když už jsem v tom. A semka si dám ty diamanty. Abych je pořád nenosil po kapsách. Tak, příště... Co uděláme příště? To musíme taky myslet to do dalšího dílu, že jo? Co to zase je za tropy? No, snad by to už mělo být v pohodě. Musíme taky myslet do příště a já už vím přesně, co příště budeme dělat. V podstatě si uděláme fossil machine a budeme otevírat tady ty fosílie, všechny, co tady máme. Ježišmarja, já už to musím vypnout, protože už mi zase počítač prostě neodpovídá, prostě mi blbne, nevím vůbec, co s tím mám, okej, nevadí. Příště už to bude lepší, snad, no, Víme svoje, no, každopádně, kolik jich máme? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 a mám, myslím, že jich je 8 nebo 10, takže nám jedna chybí, nebo 3, nejsem si úplně jistý, no. Každopádně, už to musím přestat říkat pořád, to každopádně. Dáme si semka tady ten orb. Zpátky si dáme tohle, co ještě? Musíme to nějak rozstřídit, než to ukončíme. Tak. Pojď to tam všechno. No se tam nevejde, protože já jsem tam dal já blbec tohle, to co tam nepatří a tohle co tam nepatří, stejně jako glowstone, nechápu proč tam je. Tak. No jo, už mi to prostě odmítá spolupracovat. Takže já to asi ukončím co nejdřív. Takže tu máme konec tohoto dílu. Každopádně jako fakt, jako real, já to řekl znova, no to je jedno. Každopádně se můžete těšit na další vlastně videa z této série, plus můžete se těšit na nové série, vlastně Crafting Dead, tak nevím, tam teďka s tím zápasím docela, vůbec jako se mi to nechce točit a navíc teďka teda
Takhle. Dobrá věc je ta, že mi nabídli youtubera na jednom Crafting Dead serveru, ale druhá věc je ta, že mě tam všichni zabíjejí, takže to není jakoby nic novýho, že jo, na různých hardcore serverech. No každopádně se můžete těšit tedy na novou sérii, která bude vlastně na místo Unity serveru, vlastně, tak na místo ní tak dáme novou stavební sérii, která bude teda v podstatě udělaná tak, že vlastně se vymáčkní sakra, že budu stavět a zrychlím to potom, dám k tomu nějakou písničku, takže v podstatě takovéhleto videa. Takže máme stavící sérii, pixelmony, minihry, co ještě? To já musím přemýšlet, sporé, a ještě jsem chtěl začít novou sérii, kterou, kde bych hrál s různýma taky známýma youtuberama, ale tu bych rozjel až vlastně po sponečkách. Takže já se s vámi loučím, pokud se video líbilo, nezapomeňte dát like, případně odběr, případně komentář a já se na vás budu těšit u dalšího videa, takže jako vždy hobičky s vámi a čus!